to zase prr. Spiderovi to spadlo? Spider se už vrátil. Hele, hele, časem. Ale to není, tak počkejte, to není prochodovka, to nemáme šance vyhrát. Ale co to tam je za kem? Ale je tady voda. Je tady voda. A to jsme ještě neprehrali, takže. No, to tvůj přístup se mě líbí. Mohli by se, tak... až potkáme nějaký fakt silný tým, tak se všichni utopíme na začátku. Hele to, tak pana Bramboru pošleme tady sem. Co to znamená pan Brambor? To je ten... Takže tam padne všichni. To je 40 lítka. Tonda, ne, Tonda. Jak to Brambora? To říkají kluci vkladu Brambora, nevím proč. Hele, tady STAčka, ty dvě sem, tady pod tu bázi. A Heaven je zatím tady k této dvojce. Já mě tam zabijou, ale... Já tam jdu s tebou, prosím tě. A tak je to jenom, tak jenom tady mrkni, a nebo prostě nějak tak, abys viděl, co jde já tady budu rychem, snipit a někde. To. Ale mám bacha, fakt musíš brát, jo. Musíš je brát svědomitě, jo? Aby pak chytat s tím radarem. Aby nám tam žádný rychle neprojel. Kam až jdeme? My jedeme peloton tady. Jo, peloton. Peloton, ok. Tak vás dva nechávám osudu. Jirody, ale vzhledem k tomu, že tam... počkej, Exido, jo, Exido tady, tak ok. Tak vy zůstaňte tady na tu depresi, vy ty STAčka. Takže koho že jsme to tady obětovali? Kurva! Oh. Ty poslední jsi věta před smrtí. Kurva. Oh, kvysnáš. No, tak to asi otáčíme, jak to tvoje. A ty prostě jo, ty heaviny, pojďte se vrátit, tady sem. Ty vole. Jejda. To je tým. Report. Zase práce. Musím mačkat tlačítka, abych někam dojel, to je na hovno. To je Raptor. Jo, bot. Botinko. Tak, pojďme tady s těma heavinama podržet tu, tady ten vršek. Když tak Gotlet jsem, počkej, co jim ještě, ne, jo, svítil jim všechno. Ale jako okay, ikeřík, tak třeba. Musím užít. Jo, to chci, jo, okej, okay, tak já jdu tady sem. Jeď ty plečko zatracená. Oh. Oh yeah, kaktus. Jo. Tak ty STAčka můžete vyrazit. Ty STAčka můžete dopředu, jo, tady za nima. Ale, Ghost Shell, pecka. Ale nepojedu na nás? Ne? Jo, pojedu na vás, tak se na to... Tak to pekněte STAčka, pekněte to. To teď bych to dal z boku, to by bylo. Já jsem špatný v této hře. Pojďme ty heaviny do nich push. Pojďme do nich push rovně, teďka. Počkej, nemám jít znát takto okolo, lebo já to už nestíhám, tadial. Tadial okolo, tu nevím, jak chceš. Tu výstrojku, jo, tu výstrojku. Spider, prostě věď, já to. Jedu, seč mi koňský síly stačej. Ale nejme se to bude docela rychlý, jako. Sorry. Musíme se tady nějak vymrcasit. Já mám sice... Dušu, či tělo VZ-ka, ale dušu toga, takže... Ještě to je ručko někde levo, jo, pozorky. Hele, jajcovník, tak ho rajcovně... Tam moje, já ho pro něj jedu. Už ho mám. Okej, tak gotvý, ručko je no, tvoje. To vyjde bez problémů. Nice. Tohle to fakt vyšlo. Jako zderpil. A au, je striko. Ale tohle můžem vyhrát. A mě nemají rádi. Dvě létka ještě tu na kumě. Pagas. Vy to musíte vytrýskat. Ježišmarja. Mě to zalítlo na ten přední pán. Jestrojka dozadu. Nebo ručku musíš pět. Vystřel. Vekáčku. Ach, jde vám ten lightweight dozad. Já to, jo, já, hele, já tam mezi ně vědu, zabiju to vekáčko, jo? Já tu jestrojku zkusím trefit do zadku. Ne, já se to nestih! Když přijde ten lightweight. Já se to nestih, sorry. Musíš ho zabít, vůj. Já zkusím tu jistrojku, už je tady Vycákl jsem se v pravej čas. Jau! Ne, to je fůr dobře. Tak ale Spider nebyl bez dozadku tohle. Já to robím také malé. Já neskoupím dělo. Ne. Tak na střechu, nebo nevím. Ne, neviděl jsem právě, jak jsem byl pod ním. Oh. Bum. Jau. Jau. Tak pojď Spider. Spider. Už tě jdem zachránit, počkej.
A Spider teďka se svým kolosem. Spider hype. Epicky vyhraje bitvu. Teď Marty, okomentuj to anglicky jak Pensy. Já radši. Tak to má nějaký spát. To nemůžu jak Pensy, já nejsem tak hezký. Zazavá Pensy. Ale čo? Nestrdaj po mě. Oh. Jak to bylo? Jak mu to tam prostě poslal? Za jízdy, ty vole. Neskutečný. Tuturutus. Švězí strany, Spider. Co si vzít Hčka? Ale Hčka. A nezabijem Hčkom Henteho právě, to je to. Hčka jolo. Někdo poukuje, pardon. Musíš je ponížit, nabij Hčka. Oh. My bráníme, že? Bráníme, takže se s tím můžeš točit kolem toho šutra, jak dlouho chceš. Dobre. Party time. Čiže já namierím sem, on si bude myslet, že som úplně mimo. A vybehne na mě. Ej, ale ty to zpátky. Já to netrapím, já to netrapím. Ram! Ram! Pojď! Nový orgasmus? Zapte! Zvládnu to vypnout těch hity, toto bude drahé. Spider hrdina. Slouko. Radši nebudem hovorit, jako jsem tam 4x netrafil to lightko předtím. To nikdo neviděl, to se nestalo. Asi zmažem záznam. Co se stalo ve Vegasu, zůstane ve Vegas. No, vydáš mi, co vyhrál, dokonce to byla Prochorovka. Hele, Spider má dokonce krále hory. Prvýkrát, tuším. Vůle k vítězství, co jste dostal. Bojujte sami proti minimálně třem nepřátelským vozidlům a vyhrajte. To je dobře, Spider, jsme vůle k vítězství, to si ceníme. Tak ovšem, zdravím do streamu pana Rudka44 a takhle online mu dávám cenu za nejlepší zprávu do garáže minimálně za měsíc. Pan Rudko mě napsal: váš Android je zastaralý, stáhněte si novou baterku na bicykel. Mm. To má znamenat, to netuším. Asi jeho bagr sedí na stromě a plete kakao. Teď koukám, že máme jaký někdo napsal, to je ten člověk něco, je toho strašně moc, ježiš. Taková malá sluhovka, to musí přečít až potom. Mně nikdo nic nepíše. Se máš. Hele, jako dlouhou dobu mi někdo psal, ať přijmu Ježíše, že je to jediná možnost, jak se nedostat do pekla. Ale jako, asi po dvou měsících to vzdal. Nebo to... Nevím, jestli přestal hrát tanky, nebo... Ale tak zemřel. Hlavně to, že jo, ty už aspoň teda vzhledově si Ježíše přijal, takže není to. Jako, já myslím, že Exido, ty máš taky pod svýma videama, teď už jsem dlouho na žádný nekoukal, ale když jsem dřív koukal na nějaký tvoje videa, tak ty komentáře taky většinou stály za to, takže... Hele, to jsou ty sami. No jo, tak ještě jednou. Tak všichni, všichni budeme zkoušet Spiderův trik, koukejte jinam a potom otočte dělem a trefte. Já nemůžu. Jo, ty nemůžeš, ty bys netrefil. Já trefím ani tak, ty jo. Potom to bude epičtější. Pojďme na tu dvojku, Brambora, ať to spotne tady někde. Brambor to je strašný tak. Já jsem tak rád, že jsem ho nemusel jezdit. A jenom to vidím a vysmutno. A teď to je dobrý tank. Co, MT-25? No. To je skvělej tank. Mě je z něj smutu, jak vypadá prostě, no, když právě, to vidím, tak úplně. Já bych se nemohl cítit důstojně prostě. já bych se musel smát sám sobě, víš co? Takový prdítko. Elegantné, plné tvary. Standard. A Brambora neuposlechla mých rozkazů, takže dobrá. Brambora je moc OP. Brambora nemá už šis. Brambora má v píči celý kolo, což mám. jak to tady flus, ale God mi mu to vysvětlil, ty vole. Já doufám, že to trikne. To bulíčku, bavíš se? S tou Havěnou jedinou? Tak co, bavíme se? Ty vole! Hej, a pojďme s tou 13 v oběd tady tím midem. Co to je lightweighta vpravo, hele? Tak... No tam není sound. No, jste tu nechali. Tady je 37. Nemáš brzdové světla. A je. Jde na mě, ale špěši. Pojďme. A je, to jsem se bála.
Hej, ta jestrojka na treku, jestrojka. Už jednou bonga. Tady dranděj. Je to super nice. Lightweight mám. Lightweight. Takové bítku toho lightweighta, tašo? Beru. Vlevo jestři. Zajíždí zpátky. Ručko po mně, ručko. Nabím. Aha, tak to jsem fajn. Ach ne. Dávám se na taktický ústup. Hello. Já hlavně nemám tady hečka. Jestrojka. Tak ona na můj. Ne, smrdek do, jsem mrtvý. Zhyň v plamenech pekelných. Ne, někdo? Já jsem mrtvý. Na pásech. Já tady na ně jdu pušnout dolů už. Ještě, ale my jsou tak levý. A no, to už je vaše snad. Co to bylo? No bully. Co to bylo? Kam jdeš VKčko, ty smrade. Ty jo, tak tady byl hrát nahoděnou kolem toho. Jsi až se v bíčku, ne? Bully střílej! Sorry. Akci do fair. Teď tě jdu pomstit. Já teď jsi zklamal Vítku, já si úplně doufám, že nějak failneš. Já taky. Já jsem čekal. Bacha! Akci, já to nezajímá, jaký VKčko. Já to remnu, nezabij to, nezabij to. Tak jo, tak dělej. Ram, jo. Dělej, jeď. Pojď. Pojď. Dělej. Já jsem trápit jeho mojemu. Dostal jsem nějakou super čupr medaili. Taktický genius, taktický tak to genius. Jsem asi taktický genius. Všichni jsme. Na mě. Jak to? Noob. Hej, ty vole, dobře brambora, ti si trochu nerozuměl s váma. Říkávám to C5 terbrita. Já jsem zapálil je strojku. Ten je tak špatný, až je dobrý. Přesně tak. Tak teda pokud nepálíš jenom APčka. Že já nedržel hubu o tom, že mi nikdo nepíše do garáže. Jsem takový idiot. Máme tě ještě napsat? Ty chtějí ti napsat, dať příběh Ježíše? Už mi psal asi, tři lidi mi psali. Ty napíše mu rychle, jak se to dělá. Ježíš, já spím tady, ty u toho. Pak by se mohli dát full hečkovou bitvu nějakou. Kale dojka? Já nemám zase nějak moc velký kalibr. Já mám takže... Jest šestku, no, tak to byste mohli. Martina. Jsem mohli, no. Počkej, ty jsem. To vy máte takovej fast setup, to nevadí, já se tady zadrandím. No tak ty jsi tam potom přijel jako takovým tím klidným stylem, jako do toho bojiště, už rosto to a úplně jsi to tam vyřešil právě. Tak jako na Spidera. Jsem se učil v té předešlý bytě od nejlepšího, takže... Je radši, ani bym hovoril, že to mám štoku toto tu, panvičku. To hned poznáme. No. To je ještě hnusnější, než když to je v topu ten tank, takže... Lidi chcou fakt jednu vážnou týmovku. Tak to si jsou naše špatný adresy. Jsou všechny vážený. To jsou trošku špatný adresy. A já fakt jako jednu můžem zkusit. Jinak tady mě píše Cormax do garáže, že na nás kouká 34 lidí z jejich klanu, že mají sraz Plzni, takže zdravíme do Plzně. Zdravíme do Plzně. Simka. Povodzeně. Preberají taktiku na klanvary, hej? Učí se jo, středem? Jolo středem, no, to je no. Mě nejlepší taktika, ta se osvědčila. Na Prochorovce určitě teda. No jasný, no, s tím jsme měli lepší úspěchy. Tak kde to vás ne? Jo. Myslím, všichni že napište radši Guanobisovi, napište mu pěkně. Chudák si stěžoval, že nemá zprávy. Tak. Jo. Všichni dostaneme teď kouká tisíci. Ale. No jejda. Ale. Tak ale pánové, teďka to musíme vybrat vážně, protože tohle teď je to osobní, teď je to osobní. Jo, s tímhle setupem, vážně. Teď je to osobní, teď nemůžeme prohrát, prostě to nejde. Je to nějaká voda? Je, ale je, musíš se k tím vůbec dostat. Ale daleko, no. Hrajeme, kdo se první utopí? Ne. Pojďme na tu jedničku. Lighty, co nejrychleji tady sem. Ta stodesina s tou pánvičkou někde tady nahoru. A ty zůstaň Tondo někde, já nevím, když věsničce. A co tam hore budem robit, prosím tě? No, jakoby tady z té vnitřní, no prostě z té pravý strany, tak potom nás budeš krejt, my se dostaneme sem, jeden z vás začne kepovat a ty tam zůstaneš slepit s tou pánvičkou. Já mám 100 mm. Oni čumí na stream. Štokovou. Čumím na stream.
No tak to je mě jedno, kolika ti milimetrový co máš, ale tak... Musíš se s tím nějak porodit prostě. Dobre, na velkosti nezáleží, jsem rád. Jo, přesně tak. Já nechci první. I s malým kašpárkem se dá udělat velký divadlo. Jo, přesně tak. No jo, koukali se na streamy, to je jasný. To je jasný. Oni budou stream snipit, tak oh my god. Hele, toho lightweighta, co je tady vepředu. Do prdele, práce. Pojďte toho lightweighta, pojďte toho lightweighta, Boris. Kdybychom náhodou prohráli. Au. Jako měl byste svý členy klanu naučit střílet trochu. Já nikdo netrefil. No, no spojenců třeba střílet. Hele, počkej tak mi, dlouho. Počkej mi na Bullyho, počkej mi na Bullyho, on se tam přivalí. Jsem trefil. A mířím hodinu. Au. Máza. Rozbíte tu mázu vázu. Nabijím. My mají AFK hráči. No, nebo ten jim říká, kde jsme. Bacha na toho peršu vpravo, jo, bacha na toho peršu vpravo. Tak on je tam sám, tak ho zapte, ne? No, já nemám novitu. Já předím. No, taky nemám novitu, no. Tak se na něj budem zuřivě dívat. Tak tohle byl tohle byla brutální výměna. Bu. Tak ale toho spojde. Zabo. Exido, jsi nabitej? Ne, ty. 26. Hej, tak pojďme, ty 13 až nabijete, tak pojďte před toho peršu. Nevypadá to tak zatím. Už jich to je nějak víc. Už ho jdem zabít. Už jsem ho zabil. Jedem. Ale umřel si taky, to nebyl. Zabil jsem ho, to si chcel. Tak stáhnout na tu naši stranu toho kopce, jo? To je pravda. Tak, 13 zabijete toho Pershinga. Aha! To jsem posral. Taky drift. Oh, nice. Oj. Ta byla příjemná, výživná. No jo. Tam dělá všechny potřebné vitamíny a minerály. Tam do nich nalítnu všechny a postřelím, uhněte mě. Pojď sem. Tak pojď, ten je tvůj gotvej, co třáskou. Výmluvy. Tak není no. Ještě můžeme prohrát. To ještě tak ještě můžeme prohrát, by the way. Co budeme snažit? Tak Vítku neumři třeba, to by bylo fajn. Vítku, víš, co znamená neumři? To je jako, nenajeď tam, když jsi na rádu, ale tak... To bylo silnější jak já. Moc. Ale nevím. Tyjo, dvakrát za sebou emorek, no to snad ne. Hodinu plečko, nabíjí. Plečko. Uli. Já ho naremuju, no, ty bych se tak utáčet. Ram! Yes. Dobrá práce. Tak. Teď můžeš kluky vyhodit. Jo. Takže, nastoupit, kdo hrál v týhletý týmovce, čus. Rád jsem vás poznal, pánové, ale... Takovýhle výsledek se neslučuje s dalším členstvím v klanu. Ono vězte, že kdybych to streamoval já, tak stejně u mě neuvidíte nic jiného navíc teďka v takovýchhle funny týmovkách jako u Martyho, nebo u Tondy, nebo u kohokoliv jiného, kdo teďka ještě streamuje. Tak viděl tvoji hlavu. Jo, viděli by můj ksicht. To mají strašně rádi vždycky. Ještě sestru za mnou by tady viděli. Jo. No tak. To je právě ten element, jako ten faktor toho, víš? Oni teda nekoukají na tebe, ale na segru. A to tam tancuje, jo, utyče, nebo jak to tam. Já jsi si říkal, že bych jako sehnal třeba nějaký 10-minutový lupnutý gifko nějaký holky a to bych si tam dal místo webky. A pak bych si je streamoval a jakokoliv bych chtěl diváků, mě zajímalo. Oni se nás bojej. Se rozkřiklo, že hrajem s Hčkama. Explozivna čata. Haló. Tak pojď Johnny pozdravit. Co mám říct? Já nevím. Pozdrav všechny lidi tady. Čus. Nazdar. Čus. Kobliha zdraví. Co? Kobliha zdraví. A jo. Tak jo. Ať si mě přeje na Instagramu. Ježišmarja. A už běž. Tak ne. To ještě Happy Kobliha se tam jmenuji, dík. Ježišmarja. Co to bylo? Dobrá reklama. Tak počkejte, já jdu skočit ještě pro svou sestru. Nějaký tady sister stream? Hej, už hraje, jo, by the way. Jo. A ty sestry jsou jako svobodný, nebo? Vítku, minimálně jedna opravdu není tvoje věková kategorie. Mm. Tak to záleží na tom, co jako není, jako jestli je to fakt hodně, nebo... No, je to jak fakt něco zvládnul, jo? Tak... Vítek takový pedo úplně. Vítek, kámo.
kolik je to, tak 10, ne? Víc. Letos bude 12. Letos bude 12, Vítku, tak počkej, jako. To už je moc starý, no. Tak to už je šance. Tak jak se to říká, if her age is on the clock? Jo. Počkej, kam já se postavím? Kdo se trefí do Martyho héčkem? A nahoru, ne, všichni? A všichni na kopec, jo. Já? Haló? Jak tady kroutí ti To byla i kartina. To je úplně takový to, když se vzdává to TDčko, anebo ta Artia, když si ho třeba obkroužíš, nebo tak, úplně jako i smutňoch. Tyjo, za 520. Nech mě! Jak zdra... No. Tam zabijet. Ty vole, 520, no tak. Jo, kámo. To zabolelo.